Eli, Eli, Elenko, Elenko, Eli, Hani, že se dělá Elenka, Elenko, Elenko, Eli, co tam chceš dělat? Šup na zem. Hani, dolů. Cože? Eli. Elenko. Eli. Kuk. Elenko. Eli. Elenko. Ale co? Ty to zpívej. Ne, ty. Já Ty. teď fotím tebe, Tak ty mě počkej. nefotíš. Jo, musím tady Elenku vidět. Eli, Ty Eli, mě Háni, nefotíš. počkej. Elenko, nechej knížečky. Ty.